co dělal fronta, zakecal. Tak nějaký starší ke mně. Myslím si, že tahle akce není jenom o tom, že to je Evropský týden mobility, ale hlavně o tom, že tady děti si zahrají a během hry pochopí, že přilba patří k cyklistům a proto i na kole jen s přilbou je dobrá výzva. Jste hlavní organizátorky toho týdne mobility. Dnes pokračová další akce na dětském hřišti, ale my jsme zjistili, že došlo k rekordu při sběru kol pro Afriku. Jak to tady bylo? Takže v letošním ročníku nám bylo dovezeno 85 kol, což o 30 kol překonalo první ročník, který se konal v roce 2014. Takže velký nadšení. Šárko, co bude zítra? Zítra jsou dvě akce. Zítra je Evropský den bez aut a budou uzavřeny prostory u mateřské školy doktora Jana Malíka a u mateřské školy strojařů. A tam se můžou všichni, jak tedy děti, co navštěvují mateřské školy, ale i okolní mateřské školy, základní školy, kdo toho programu využije, samozřejmě i veřejnost, mohou přijít navštívit právě tato zařízení a bude tam program zaměřený na bezpečné přicházení, základy bezpečného pobytu dětí vlastně u školy, na silnici, v chování vůbec jako silničním provozu a základní znalost dopravních značek. A druhá akce, byli bychom rádi, kdyby nechali ten, kdo nemusí jet autem, auto doma zaparkované a využili zdarma městskou hromadnou dopravu, která bude právě v rámci Evropského dne bez aut zdarma pro všechny cestující. Dobrý den, vítáme vás v naší mateřské škole doktora Jana Malíka a my tady máme dneska akci, jmenuje se to Den bez aut. Máme tady zavřenou ulici kolem školky,
a děti se učí, jak se chovat v dopravním provozu. Kromě toho se učíme pravidla, jak se chovat mezi sebou ve třídě, tak se učíme i, jak se chovat na školní zahradě a v dopravě, takže dneska si děti vyzkouší přecházení přes Rušnou ulici, která je tady v blízkosti školky, pak si vyzkoušíme znalost dopravních značek, dopravních situací s městskou policií a jsme rádi, že město Chrudim se věnuje těmto aktivitám a naše děti to potřebují v městském prostředí se umět vyznat a my se rádi zapojíme zase a znovu. Jakou musí mít panáček barvičku na semaforu, abych mohl přijít? Zelenou. Na zelenou můžu přecházet. Tak. Nepřijela, to bych si vůbec na to netroufla sednout, ale potom se přesuneme do mateřské školy strojařů, kde bude probíhat další program. Pozor.